Vítám tě při dalším dílu podcastu Rozlobeného trenéra a přeji krásný den všem, tedy nejenom běžcům. Členové našeho běžeckého klubu Prostě běž ho mohou vidět exkluzivně v předstihu na YouTube nebo na dalších podcastových službách. Naším dnešním hostem je maratonkyně olympionička Marcela Joglova. Marcela rozhodně nezapadá do tradičních škatulek. S během začala jako my rekreační běžci a postupně přes zaběhnutí pětky, desítky, půlmaratonu se proběhala až k olympijskému limitu a maratonu v Tokiu. Dnes s ní probereme její olympijské zážitky, plány do budoucna, ale také se dozvíme, na co myslí při maratonském závodu a dotkneme se také toho, jak jí běhání změnilo stravovací návyky. No a tady máme Marcelu Joglovou. Po olympiádě my v naší běžecké komunitě už jsme s ní rozhovor měli, dokonce jsme měli možnost si s Marcelou zaběhat na Vyšehradě. Marcelo, vítej. Ahoj. Olympiáda pro někoho je nedosažitelný cíl, pro někoho je to vrchol své kariéry. Ty jsi se teď vrátila. Co jsi vlastně udělala jako první věc, když se vrátila z olympiády? No, já se musím normálně zamyslet. No prostě já si objela přítele. Ty jsi byla, ten závod se běžel v podstatě na konci olympiády, předposlední den, takže si ještě potom jeden až dva dny zůstala, vracela jsi se spolu s ostatními sportovci jako jedna z posledních. Dlouhými slovy, jaká ta olympiáda pro tebe byla od začátku do konce? Tak určitě musím říct specifická, ale to jsme věděli, že to bude za specifických podmínek. Myslím si, že asi ani žádný atlet by neřekl, že to mělo takovou atmosféru jako olympiády předtím, ale to já nemůžu úplně soudit, protože to byla moje první. Já jsem rozhodně ráda, že byla, že jsem se tam dostala, a když to i sama zpětně hodnotím jako v tom dlouhodobým mým cíl, no dá se říct i cíl, že vlastně uplynuly 4 roky od toho, kdy jsem si to řekla, nebo 3, a opravdu jsem tak postupovala jako mistrovství světa, kvalifikace a teď olympiáda, tak já jsem hrozně šťastná, že to bylo. Co mi trošku zamrzelo, bylo, že jsme byli takhle odříznutý. Oni to mysleli dobře s námi, že tam měly být lepší podmínky, ani mi nepřišlo, že by to bylo nějak rozdělený s Tokiem. Ale já do toho možná skočím vysvětlivkou, to se rozhodlo v podstatě, že se to poběží v Sapporu kvůli teplotě, protože se uvažilo o tom, že právě v Tokiu budou vysoké teploty, to znamená ty vytrvalostní dlouhé sporty, jak chůze, tak maraton se měli běžet v Sapporu a běželi se v Sapporu, ale nakonec, tak jak jsme se dívali, jak my fandili konkrétně v rámci naší běžecké komunity, Prostě běž, jsme byli tehda v Hradci, tak v podstatě ty teplotní podmínky byly úplně stejné jako v Tokiu. Bylo to dost podobné, no. Oni předpokládali třeba 10 stupňů rozdíl, což už by bylo jako hodně znát. Bohužel tam takový rozdíl nebyl, ale tak jsme to jako přijali, ale to byl asi ten největší problém, že jsme byli odříznutí, takže ta atmosféra olympijská reálně se k nám příliš nedostala. Já, co jsem to sledoval na sociálních sítích zprostředkovaně, tak jste byli vlastně uzavřený v takovém jako v podstatě areálu, byl tam jeden stadion. Někteří běžci i z jiných zemí si stěžovali na to, že v podstatě nemohli reálně trénovat. Jaké to vlastně jako bylo? Byl to opravdu takový jako koncentrační tábor, že jste byli koncentrováni? Já si myslím, že ten maraton není o tom, že se to dotrénuje v posledních 14 dnech, takže si myslím, že to hlavní museli mít všichni odtrénováno a že tam se jednalo o 3, možná někdo 4 nebo 2 těžší tréninky, které podle mýho názoru se tam otrénovat normálně dali v klidu. V tom koči úplně, protože tam jsme měli i atletický stadion klasicky a okruh asi 1300 metrů, ale tam jsme byli jenom my Češi a to možná bylo taky škoda, že jsme zbytečně přelítali nejdřív do koči na 2 dny a pak do Sapora, což mi přišlo zbytečný, ale nevadí, zase to koči bylo krásná zkušenost, tam opravdu ty Japonci byli bezvadní. No a pak jsme jeli do Sapora, kde byly udělané okruhy 350-450 metrů po betonu a kolem dokola asi 900 metrů jako větší takový zvlněný okruh. Takže byla tam posilovna, bylo tam chlazení. Co jsem si teda všimla, tak mi přišlo, že se tak snaží za pochodu jako přizpůsobovat, že to chlazení postupně tam dávali, že to nebylo úplně od začátku. To tež bylo asi s jídlem, že já bych si představovala třeba takhle, to, co jsme potřebovali, to tam bylo, abych to teda nebyli upřesněla. Nebyli jste ohladu. Ne, to určitě ne, ale je pravdou, že ten sportovec, který se hlídá, který chce pestrou stravu, jí vyváženě a kort směrem k tomu závodu, tak tam opravdu se jako hlídáme. K tomu se ještě dostaneme, určitě vy, co posloucháte třeba při běhu, vydržte až na konec tohoto podcastu, protože probereme maratonskou stravu. Ale zpátky k té olympiádě jako takové.
No, takhle, někteří vytrvalci, včetně mě, tak ještě předtím si dávám takovou sacharidovou vlnu a beru ještě takový ten starší způsob, je víc druhů, kdy opravdu 3 dny se snažím vynechat veškerý cukr, veškerý sacharidy a jim jenom bílkoviny a tuky. A v tom případě mi bylo docela smutno, protože tam opravdu ze začátku bylo, já nevím, jenom kuřecí maso, jenom jeden druh ryby a ještě tak jako opatrně, protože jsou zvyklí dávat po těch malých kousicích. Hmm. A to bylo vidět, že se učí, že už postupně přidávají a nechávají nás nabrat. Ale bylo smutné, že tam vlastně nebylo z čeho si pořádně vybrat, a aby naopak to bylo ještě vyváženější, abychom to, že nemáme. Jo, a to mi přišlo jako smutný. Pak jsme dole měli refresh bar, kde byly opět jenom sacharidy, samý mysli, ovoce, pečivo, tak jsem prosila, jestli by tam nemohli dát alespoň nějakou zeleninu, ale zase Japonci moc nerozumí. Takže jako spíš takovýhle věci, ale jako, že bychom neměli co jíst, to zase úplně ne. Spíš jako člověk, když jede na olympiádu, tak předpokládá, že... Že to bude ten vrchol toho vrcholu. No, že to prostě jako bude mít nějaký i v tom jídle, i v tom stravování, ve všem jako nějak. Já, co si vzpomínám z toho našeho minulého rozhovoru, pokud chcete, tak se na ně podívejte dále tady dole pod tímto podcastem nebo pod videem je link, tak si vzpomínám, že ty si zatím běžela vlastně v uvozovkách jenom 7 maratonů, to byl tvůj 8. Mm-hmm. Jaký byl ten nejlepší tvůj maraton, když to teď jako vyhodnotíš? Byla to ta olympiáda, nebo to nejde takhle srovnávat? No, každý byl jiný, ale já musím říct, že asi pro mě převažuje pořád ten kvalifikační v tom Enschede, protože tam mám pocit, že opravdu to všechno fungovalo a i ten průběh toho závodu, tak jsem se cítila dobře. Viděla jsem, že jsem tam na jednu stranu nechala všechno potřebné, ale zároveň jsem cítila, že je tam nějak jako jistá rezerva třeba do budoucna na dotrénování. Takže asi ten, na druhou stranu, je to olympiáda, je to vrchol, tyhle dva se těžko hodnotí. Jako pocitově vnitřně ten kvalifikační, ale zase takový ten to zadostiuční nebo takový ten vrchol je olympiáda. Tady je krásně vidět, že v podstatě každý ten závod, zvlášť u těch vytrvalostních sportů, je jiný. Úplně. Že přestože si v podstatě ty běžela tu kvalifikaci, tak tu olympiádu si běžela výrazně pomalej, ale stejně tak běželi pomalej všichni běžci. Celá ta olympiáda v podstatě běžecká v podstatě byla, myslím, maratonská, ta vytrvalostní byla pomalejší. Bylo to tím teplem, nebo bylo touto atmosférou, protože Japonci jsou ti, kteří milují maraton jako národ. To je opravdu národ zblázněný do maratonu a oni moc v podstatě nemohli pozbuzovat. Je to tak? Nebo byli tam? Jaký to bylo ten samotný průběh? No, ve finále tam bylo docela dost Japonců právě kolem, asi obsypaných, ale měli zákaz. Ale to poslední chvíle bylo dáno, že prostě tam nebudou diváci. No, oni to měli. My jsme se pak ptali i zpětně na letišti, protože tam byl rozhovor pro lidi v koči. A já jsem se právě ptala, že moc tady ty lidi jako kolem nevidím, ale oni říkali, že to mají opravdu striktně nařízený vládou, takže nemůžou. Ale kolem toho maratonu bylo dost fanoušků, bych řekla, ale nesměli křičet, jakože jenom tleskali, opravdu bych řekla, že to dodržovali, ale bylo jich tam docela dost, byly úseky, jeden úsek byl takovej delší, kde bylo méně těch diváků a tam to teda bylo těžký zrovna pro tu hlavu se jako namotivovat a ždímnout se tam takzvaně. Ždímnout, to je takové zajímavé vyjádření, tak když jsme u toho ždímání se, pojďme probrat úplně obecně tvůj maraton, jak v podstatě probíhá v hlavě. Protože přece jenom my hobíci, my rekreační běžci, nám je stále vtloukáno, že nesmíme přepálit ten začátek, protože ta atmosféra prostě člověka to vyžene, má většinou natrénováno, i když je ten rekreační běžec. A vlastně prvních 10-15 kilometrů vypadá, že v podstatě může opravdu dosáhnout všeho. Ale pak je tam ta druhá část toho maratonu. Jaký je vlastně tvůj maraton ve tvé hlavě, těch 42 kilometrů? No, ale jak jsme se o tom bavili, každý ten maraton je jiný a v každém tom maratonu i to vnímání je úplně jiný. Takže zrovna ten maratonský, tak ten byl úplně specifický taky. Olympijský, pardon. Jako ze začátku jsem si snažila říkat, tak teď se rozkousáváš, zapracováváš, hlavně nepřepal. Pak jsem se tam vyhlídla jednu holčinu, kterou jsem i studovala předtím, že běžela dobře v Doha. Takže je to vlastně výhoda, že člověk zná ty své soupeřky a že se s nimi může nějakým způsobem svíst. Já myslím, že je to určitě dobře, protože já jsem právě tu jednu sledovala a ona začíná pomalu a třeba jako kolikrát většinu závodu se může držet i v druhé půlce, ale ona si to tempo udrží nebo ji dokáže vystupňovat a potom prostě skončí docela na dobrým umístění. Hmm. Takže tý jsem se snažila držet, ale dlouho mi to nevydrželo. Myslím, že tu první půlku jsem jako... Prozradíš nám její aspoň národnost? Německo. Německo. No,
Němky to umí. To vlastně předvedli i v Gdyni na mistrovství světa v půlmaratonu, kdyby se někdo podíval. Tam se mi honilo hlavou, tam to vlastně bylo bez vodičů, právě aby nepřepálila ten začátek, protože pokud by ho přepálila, tak trápit se tam tu druhou půlku, to nechcete v tom vedru. Takže jsem se snažila držet pomalejší tempo té holčiny a pak už jsem se soustředila jenom na ty občerstvovačky, no. Takže je to takový to od občerstvovačky do občerstvovačky, protože vlastně to jsou takové jako jasně dané vzdálenosti. No ze začátku jsem se to snažila i užívat a vnímat třeba i to prostředí. Takže jako flow tady opravdu nebylo. Jasné. Ale myslím si, že to šlo jenom do první půlky a pak už jsem cítila, že se něco děje, že to není ono a jako snažila jsem se i zkoumat co. A pak jsem se soustředila třeba na techniku. Ruce zapoj, nohy, frekvence. Jo, a taky nezapomeň se chladit, anebo jsem si dávala na cíl nějakou holčinu, která je přede mnou a zkus se pomaličku k ní dostat a zkus ji vzít. Takže vlastně je to úplně stejné, jako my rekreační běžci stále říkáme, jako sem tam čas od času je dobré na to běhání myslet. Je to vlastně hodně v té hlavě, aby si člověk zopakoval, běžím technicky správně, pracuju správně rukama, správně dýchám. Ale to je určitě dobrý. No to dělám i při tréninku teda, že jsou tréninky, kdy vypínám, nebo si jenom poslouchám hudbu, nebo naopak sleduju to okolí, ale někdy opravdu cíleně se chvíli zaměřím na paže, chvíli na nohy, chvíli na odraz, na frekvenci. A jako to velmi často v těch trénincích já dělám. Takže pokud posloucháte tento podcast při běhu, tak se zamyslete zrovna nad možná ten váš nejproblematičtější bod, co se týče techniky běhu. Často to v tom začátečnickém běhání bývají ruce. Jsou pro tebe ruce důležité při běhu? Určitě jsou. Možná nám řekneš, jakým způsobem správně běhat s rukama, protože my, když jsme se dívali na ty záběry z toho samotného maratonu, některé ty styly jsou opravdu specifické. Člověk by řekl, že běhali velmi podobně Emilu Zátopkovi. Teď se bavím o rukou, protože Emil Zátopek sice se mu vytýkalo, že má velmi nehezký styl, ale v momentě, kdy se mu člověk dívá na nohy, tak měl fantastické nohy. Akorát ten vršek těla prostě fungoval trošku jinak. No, ale jestli to není tím, že máme záběry jenom z finish liney, tak tam každý je v křeči. ale teď musím říct, že naše dvě české závodnice, které dokončily ten maraton, ty jsi byla jednou z nich, tak si ten cíl užívali. Je to tak? Aspoň tak to bylo vidět na ten záběrech. Finish? No, je pravda, že já jsem tam zrovna před sebou spatřila ještě, jako za A jsem se chtěla jako ještě vydat v těch posledních metrech, ale i jsem tam spatřila holčinu, kterou jsem vydávala v Livinu celý měsíc, vlastně i přes měsíc, já jsem byla díl než měsíc, a já jsem ji tam míjela a vím, že běhala ještě s jednou Italkou, a když jsem ji tam prostě spatřila, tak jsem jako za každou cenu ji chtěla ještě vzít. Je to jedno místo, já vím, ale prostě chtěla jsem a povedlo se mi to. Takže já jsem z toho měla radost. Takže seš závodivá. Jseš závodivá do posledního metru. To k tomu patří. Určitě tam nějaká soutěživost musí být. Zmínili jsme Emila Zátopka, teď je v České republice fenomén, doslova by se dalo říct Zátopko, mánie, včetně oblečení, včetně filmu. Viděla jsi film Emila Zátopka? Jo, viděla. Byla jsem tady zrovna na Andělu na premiéře. A stojí to za to na ten film jít? Já bych řekla, že určitě. No. Mně se to moc líbilo. Já se těším, že my tady vlastně máme takovou propojku, protože tebe trénuje trenér, který trénoval herce, kteří Emila Zátopka v podstatě hráli. Měli jsme tady Václava Neužila, znovu opět, pokud jste neslyšeli, poslechněte si podcast naší běžecké komunity Prostě běž s Václavem. A tam jsem se ptal trenéra Pernici, jestli byl na Václava někdy rozloben. Oba dva se tomu tak nějak jako vyhnuli, každý svým způsobem, určitě si to poslechněte, ale tvůj trenér, jaký je tvůj vztah, nebo jaký je vztah svěřence, toho reálného, ne toho hereckého, a trenéra při těch vytrvalostních sportech, je to důležité? A druhá otázka je, byl na tebe někdy trenér Pernica rozlobený? Tak já začnu tou druhou, protože já si toho nejsem vědoma, ale to se musíte zeptat jeho. No to je pravda, možná a uděláme to. Jenom mi to nedal najevo, možná ho něco jako mohlo rozlobit. Nevím, nejsem si toho vědoma. Každopádně ta první otázka byla, jestli je to důležitý mít trenér. Já jako za mě určitě, a za mě je hlavně i důležitý, aby si ty lidi sedli lidsky, aby měli prostě byli takzvaně na stejné vlně. A to
to úplně prostě platí. Je mi sympatický, už dříve jsem ho sledovala a líbí se mi jeho přístup právě k těm svěřencům. I než jsem u něj byla, tak se mi líbil, protože jsem se bavila se spousta lidma. Netlačí na pilu, přemýšlí o tom tréninku, aby to opravdu mělo hlavu, patu. A pro mě je to i důležitý, že já v tu chvíli nemusím o tom, třeba teď jsem měla období takový volnější, ale stejně tam byly některé chvíle, kdy jsem ho najednou potřebovala, říkám, tyjo, tak já nevím, mám to jít nebo nemám to jít, mám jít tolik, není to moc. A v tu chvíli je ten trenér opravdu k nezaplacení, protože vám opravdu poradí. A dokáže to i vysvětlit, proč to není vhodný, proč je zrovna vhodný tohle plánování přípravy, jo, ono to má nějakou posloupnost, takže taky je dobrý mít dva názory, dva úhly. Jako já určitě jsem ráda, že s trenérem spolupracuju a že ten trenér je právě Honza Pernice. Vytrvalostní sporty, je to hodně o srdíčku, teď myslím o tepové frekvenci, o okysličení těla. Možná opravdu pomáhá ten trénink v nadmořských výškách? Protože z toho důvodu v podstatě se trénuje v těch nadmořských výškách, aby to tělo začalo fungovat trošku lépe, efektivněji a jinak. Určitě jo, no, ale zase... Poznala jsi to na sobě? Jo, já jsem to určitě poznala nejvíc samozřejmě poprvé, protože prostě jsem nejezdila na ty vysokorský, takže ta první, když jsem poprvé byla v Keni, tak to byl úplně největší efekt, to opravdu se mi dole běželo skvěle. Myslela jsem si, že běžím třeba pětkovým tempem a já jsem běžela čtyřkovým, co znamená pět minut na jeden na kilometr, nebo a ono to byl rozdíl minuty, takže to opravdu byl velký rozdíl. A i teď to vnímám, protože děláme náběry po závodě třeba i, anebo před soustředěním zvýšku, a jsou to velký rozdíly, takže určitě to pomáhá. Tak co dál? Teď bylo to období, mě Marcela přiznala, že teď v podstatě 5 minut se válela v posteli. Dní. 5 minut, já jsem říkal 5 minut, 5 dní se válela v posteli. 5 minut by bylo málo. No, tak nějak to na mě všechno asi dolehlo, protože skončil nějaký velký cyklus, nějaký můj sen, můj cíl. Tak jsme odjeli na 5 dní do Stockholmu a pak jsem se vrátila, tam jsem se ofoukla, že jsem měla horečky a hrozně jsem jako vnitřně bojovala, že bych chtěla ještě aspoň kusel, protože jsem věděla, že s klukama z týmu chci odběhnout štafetu v rámci triatlonu, že já poběžím půlmaraton. Tak jsem se chtěla nějak udržet, ale pak jsem s ním přestala bojovat. I Perně právě říká, prostě odpočiň si, a hrozně mi to asi i prospělo. A teď teprve dáváme dohromady plán. Jestli tam bude maraton, nebo chvilku necháme půlmaraton, ať si i ta hlava odpočine jako od maratonu. Je to možný. Plánovali jsme New York původně, ten jsem úplně dala do pozadí, že ne. Pak mi napadla Valencie, která tam zřejmě zůstane, ale možná z maratonu půjdem na půlku. Ještě nevím, protože mistrovství světa v půlmaratonu. A vlastně ten maraton se dá zase, když vezmu dlouhodobější plán, tak můžeme se soustředit na mistrovství Evropy nebo světa, protože jsou měsíc od sebe tyhle ty závody. Akorát si musíme vybrat, co je pro mě zřejmě ta Evropa, ale... Tak je pravda, že ten New Yorkský maraton je náročný i z pohledu počasí, protože se běží právě v termínu v listopadovém. Já osobně jsem měl možnost rekreačně běžet dvakrát New York. Pro mě to byl jednou, ten první byl pro mě vůbec nejhorší závod v životě. A řekl jsem si, sem už nikdy nepojedu. A bylo to dáno jenom tím počasím, protože New Yorkský maraton je zvláštní v tom, že dnes se neběží dokola, ale běží se z bodu A do bodu B. A ale i pro ty vrcholové běžce je tam neuvěřitelný, že člověk vlastně na ten start dojede a pak třeba 3-4 hodiny v podstatě čeká v 5-6 hodin ráno a většinou se jedná o listopadový termín. Není takže v tom někdy před x lety na tom prvním juniorském maratonu opravdu bylo řádově 8-9 stupňů. Oni tam nechají těch 50 tisíc běžců v podstatě stát venku. A v té době vlastně velice jako pršelo. A celý ten, pro mě to byly ty necelé 4 hodiny, ne, tak jako ty by si to běžela za 2,5, takže to byl ten čas strávený jako venku byl kratší, ale opravdu jsem se zařekl, že už nikdy v New Yorku prostě na maraton, že to prostě nepoběžím, že nevím, co na tom všichni mají. Ale nechal jsem se přesvědčit po 2-3 letech vlastně a běžel jsem ho znovu a byl to můj nejlepší maraton v životě, protože o počasí. Bylo to vlastně stejná trasa, stejná situace, ale bylo fantastických 14-15 stupňů a obloha, krásné výhledy a fandící prostě 5 newyorských čtvrtí. Stejně tak Valencie, tam je zase větrno, co se týče půlmaratonu. To je jeden z největrnějších půlmaratonů, ale určitě si ho užiješ, protože ve Valencii se běhá krásně.
Tak zrovna z Valencii mám zkušenost z Loňska a myslím si, že ta první půlka mi přišla, že se docela dá, že se rozfoukalo až na tu druhou půlku, takže ten půlmaraton tam zrovna vyšel, tak uvidíme. No. Jinak ten New York, to je právě jeden z majorů a já bych tam ráda jela právě s tím, že se tam zůstane třeba díl, že se něco uvidí i jako jiného, že to bude jako i zážitek a ne jenom, že se tam odletím. Tak, ty jsi tady zmínila takový slovíčko major. Tak možná nám vysvětli pro nás, jako rekreační běžce, vlastně, jakým způsobem vlastně tyhle ty vytrvalostní maratony světově jsou strukturovány. Za to jsou nějaké body, jsou žebříčky, jak to funguje? Tak je to i, ono je vlastně 7 těch majorů a je to i taková, ono je to docela pro nás těžký, jako pro běžce se tam dostat a právě už to, že bych mohla startovat v elitě, tak už je to známka nějaký, že už jsem se dostala na nějakou úroveň, takže je to pro mě taky čest vlastně se toho účastnit. Takže z tohoto důvodu a i vlastně jsou většinou v krásných městech, takže je to, já vím, že jezdí i spousta hobíků, po těch majorech, že se sbírá ty jednotlivé medaile. Takže to je hezký, no, že se tím spojí se to i s testováním. My to nazýváme běžecká turistika. No ale to je krásný, mě se to líbí. Já právě takhle jsem začínala vlastně s běháním. A doufám, že to ještě tak bude pokračovat. Právě proto tam teďka nechci jet, protože by to bylo o tom tam letět, odběhnout a letět zpátky. A to já takhle nechci úplně. Tak, začínala si s běháním. Pojďme do toho. Už jsi to určitě opakovala několikrát, ale pojďme to zopakovat pro ty, kteří to ještě neslyšeli. Jak jsi se vlastně rozběhala? Ty jsi začala běhat vrcholově v podstatě poměrně ve vyšším věku a nedávno. Nikdy si to neplánovala. Jak to vlastně vzniklo? No já jsem jako celý život tak nějak běhala, ale prostě někdy byl čas si vyběhnout jednou týdně, někdy vůbec, někdy třeba třikrát týdně. A já vím, že jsem začala pracovat jako zdravotní sestra na soukromé klinice v Krči a právě občas jsme se tam tak střídali s holkama ty směny a já měla třeba čas, takže jsem si říkala, nebo místo obědové pauzy, tak jsem se sebou začala brát věci, protože by někdo řekl, že je tam krásný krtský les. A tak jsem si tam jako vždycky začala, nebo občas odběhla a nějak se mi to zase znova zalíbilo, takže najednou z toho bylo, že každý den běhám a teď už jsem i zvyšovala ty kilometry, už se to nějak posouvalo, cítila jsem se líp, tak jsem se přihlásila na závod a tam jsem zjistila, že ten výsledek vlastně není zas tak špatný, že na to, že teda to je bez trenéra, že si tak jenom pobíhám, nestrukturovaně, tak jsem si prostě zaběhla závod čtvrtá. A byla si skoro na bedně. No byla jsem čtvrtá a to jsem si říkala, tak to není špatný. No a to mě v tu chvíli jsem si rozpomněla na ty pocity jako závodník, jak jsem závodila na základce nebo na gimplu, vlastně jsem se k tomu ještě vrátila. A hrozně se mi to líbilo a líbili se mi i ty lidi. Oni byli hrozně jako veselí, napumpovaní a i mi to přáli, já jsem byla cizí člověk. A já jsem v tu dobu vlastně v té běžecké komunitě vůbec nebyla, takže pro mě to bylo úplně takový znovu zrození. A tam se to ve mně zase nějak probralo, že vlastně to, mně se to líbí. Takže potom si vlastně začala tak jako přirozeně trénovat, jako sama se sebou? Sama se sebou, no. Že jsem občas jsem prodloužila trasu, pak už jsem si třeba začala hrát, že jsem si tam občas dala nějaký kopeček na sílu nebo nějaké zrychlení, nějaký interval. Takže ty si vlastně začínala jako my všichni, začátečníci no, ano, v podstatě. Akorát jsem netlačila na pilu, že se tak jako nechala jsem to postupně, jsem navazovala, že jsem neběžela a hned jsem se nepotřebovala úplně zničit a neodradilo mě to. To já a si, i když občas jo. To já se právě snažím i vlastně říkat, říkám, je potřeba začínat postupně, pomalu a s pokorou. No přesně tak. Ono se říká, že nejtěžší je naučit se běhat pomalu, což jako můžu asi i potvrdit. A vlastně pak jsem začala pracovat jako fitness trenérka a tam už jsem si ten čas úplně hlídala sama, takže bylo dobrý, že tam jsem teda hodně naběhala na páse, což je hodně lidí třeba nemá rádo, ale já myslím si, že jsem si tam i zlepšila třeba techniku na tom páse. Mm. Že jsem se občas i kontrolovala třeba v zrcadle, ty výskoky třeba, jak mi jedou nohy, že jsem si to hrozně sama, byla jsem sama sobě výzkumníkem, tak to říct. Zkoumala si vlastně své tělo. Jo, mě to bavilo. Já, i vlastně, jak tam člověk pije, má tam to pití, tak se i učí vlastně na občerstvovačky. Ne, opravdu jsem si to toho pak říkala, že mi to vlastně i prospělo. Takže tam jsem začala i nějaký interval, že na tom páse tam mi udrží to tempo, co chci běžet, takže tam jsem běhala hodně na páse, teda až moc, ale myslím si, že tam se natrénovala de facto na první maraton.
to rozhodnutí běžet první maraton bylo tvé vlastní, že jsi chtěla jako si to sama dokázat, nebo tě do toho někdo v tom dobrým slova smyslu natlačil? Všechno byly moje rozhodnutí. Všechny. Já jsem právě zašla tou pětkou, zkusila desítku. Jediný, no kecám, teď jako na první půlmaraton mě přihlásil přítel, protože to měli ve městě, to organizovali. Říkal, tak se ho zkus, ne, tam pojedem za rodičem, a tak se ho odběhneš, je to jenom jako o pár kiláků víc, než běháš. Tak tam jsem vlastně běžela první a ten jsem vyhrála. Je pravda, že tam nebyly jako ty elitní běžci, jo. Ale stejně si říkám, to je hezký a to člověka žene dál. To samozřejmě už jsem vyhledávala, tak zkusíme třeba zase terén. Takže je tam ta soutěživost. Tak jsem tam, vyhledávala, no. A pak jsem vlastně v ten týž rok zkusila rovnou 50, Krkonošskou, Jizerskou. Pak a další rok jsem si řekla, že budu trénovat na triatlon. A v rámci toho jsem se zaběhla i ten maraton. Jinak dneska, kdy natáčíme tento podcast, je 1. září, minulý víkend se běžela Jizerská 50. To je přece jenom specifický závod, je to víc jak maraton, je tam velké převýšení. Zlákají tě i ty delší, těžší tratě než maraton? Jo, lákají. Já jsem jednou řekla, že se hned potom po běhání vrátím k triatlonu, což mám pořád v hlavě. Ale nezavírám si tím dveře zase jiným možnostem, takže protože ten terén, tu přírodu mám ráda, tak se mi to spojení jako líbí. Takže nezavírám před tím dveře. Je to otevřený a určitě mi to láká. Takže tě uvidíme příští rok na Jizerské 50. To uvidíme. Uvidíme. Pojďme do takového jednoduchého tématu, který ale zajímá úplně všechny, jak je to v podstatě s jídlem. Změnila jsi v průběhu toho, co si teď vyprávěla, takové té vlastně kariéry postupně, pomalu a s pokorou, stravovací návyky? Ovlivnilo ti tvé běhání, dneska už vrcholové, změnu tvého jídelníčku a jak? Já myslím, že změnilo. Teď se snažím to nějak rekapitulovat. Jako určitě třeba je mnohem víc sacharidů, teď jako vytrvalec, ale jako o mnoho víc. Protože víc potřebuješ. Opravdu, jako víceméně jsem vlastně teďka sacharid. Takže vlastně máš možnost si užívat toho jídla. No, ale tam zase pozor, není sacharid jako sacharid, jo? Jako nemluvím tím o marskách, o těchto tyčinkách, ale i třeba rýže a těstoviny, jaký ty dlouhý sachary. Ale ne, určitě to vidím, když se zpětně podívám, tak já jsem byla hodně masová, že jsem jedla i hodně sýry a teď se to tak dostalo právě do těch lehčích jídel, do těch sacharidových. I do sladkého, nejen ty těstoviny. Rychlé cukry člověk potřebuje. Opravdu dost občas. Ale i jsem tam prošla takovou, dá se říct, transformací, co se týká té stravy, tím, že se snažím jíst jako stravu co nejvíc přírodní, dá se říct. Jako, neupravovanou. A i jogurty jako nejím, třeba jako jsem léta neměla třeba jogurt jahodový, že si radši dám bílej a dám si tam čerstvý jahody. Já myslím, jako že vůbec jogurty. Jako, to ne. To je jako, mám ráda. Ale ono se říká, že třeba právě mléčné výrobky jako tvaroh jako jsou pro vytrvalostní běh a regeneraci důležité. Jo, určitě. Jako, i přes noc ono člověk říká, jako spánek je důležitý a když si ještě předtím dáte nějakou bílkovinu po těžkých trénincích, tak to urychluje tu regeneraci, takže určitě. Jako je pravda, že jim možná, nebo piju až moc mlíka, který se zahleňuje, tak to by bylo dobrý dát ještě trošku víc rostlinného, to já piju zatím normálně. Ale ne, určitě jsem začala mincolit, jako jim lehčí jídla, přidala jsem hodně zeleninu, hodně ovoce, což dřív bylo spíš poskromnu a spíš tam byly to maso, ten sýr, takže to se určitě změnilo, určitě teďka mám ten jídelníček zdravější, pestřejší, míň koření, abych naopak cítila tu chuť toho jídla. To právě jednou jsem si dala takovou jako očistu, řekla bych, já teda nedržím moc diety a ani nejsem zastánce nějakých výrazných diet, já jsem zastánce všeho nějak se jako smírou a u všeho přemýšlet, ale dala jsem si takovou, jakože opravdu jsem nejedla vůbec sladký, minimálně jsem solila, žádný, vlastně jsem ochucovala jenom třeba bylinkama a tak. A zjistila jsem, že najednou to jídlo, ty chutě vnímám opravdu víc a zjistila jsem, že to opravdu není potřeba. Takže od té doby tak nějak automaticky prostě jim opravdu ty jako zdravější, přirozenější jídla nebo jako co nejmí upravované. Prostě si se to naučila. No, jako jo. V tom nejlepším slova smyslu. Dostáváme se do závěru, ale přece jenom pojďme zmínit jednu věc, přece jenom, a ty jsi to vlastně, ty jsi byla tím krásným příkladem, že vlastně
V momentě, kdy člověk začíná běhat, tak to běhání je úžasné v tom z pohledu sportu, že na tom startu může stát s těmi nejlepšími v podstatě vrcholovými sportovci. Ty jsi vlastně tu roli z toho pěšce začátečníka se posunula vlastně na ten konec. My tě budeme možnost vlastně vidět a s tebou běžet v Praze na sérii NN Night Runů. Tyto závody, vím, že jich moc neběháš, ale vůbec vlastně moc závodů neběháš. Těšíš se na to? Já se na to určitě těším. Hlavně, že je to i takhle večer a já na to nejsem zvyk, nebo neběhám často takhle večer. Ale vím, že když už, tak mi to je jako příjemný a těším se na tu atmosféru zase. Já myslím, že tam máte 5 kilometrů. Tam je 5 a 10. A 10 potom já teda asi běžím tu 5. Tím, že se teď po nemoci tak možná opatrně začnu. Ať to tam nepřepálím, ale těším se určitě moc. No a my se těšíme na Marcelu, takže pokud ještě zvažujete, že byste si zaběhli 5 Avon Run na NN Night Runu, který se běží 18. myslím a září, tak se s Marcelou budeme společně na vás a na tebe těšit. Děkuji moc za rozhovor. Děkuji taky moc za pozvání.